Vítáme jménem tedy společně VMO, protože vlastně už třetí rok tady si na tomto místě připomínáme 17. listopad a následně jdeme pochodem na náměstí, kde pokládáme kytici na památku právě studentů, kteří jednak ubytovali své životy, ale jednak byli perpetuováni při svým názorům. Martin, proč právě tady u gymnázia, tak je to z toho důvodu, že vlastně v roce 89 jsem přivedli informace z Prahy jako studenti maturitního ročníku a vlastně ty informace, které byly tištěné na letácích a hlavně naše osobní zkušenosti a zážitky jsme se rozhodli vlastně tady prezentovat v Meziříčí a tak nějak jakoby, protože vlastně si pokládáme jakoby za čest, protože jsme jakoby se cítíme, že jsme byli možná ti první, kteří ty informace měli pravdivé a ověřené, tak vlastně jsme se rozhodli právě slavit tento svátek každoročně. Nespálil jak květy mráz, jak mráz, ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou. Ať už pominou. Věku k vám promluvit, takže trošku se mě klepe hlas. Nevím, teďka už mě slyšíte? Já si myslím, že byste mě slyšeli možná, i kdybych nemluvila do mikrofonu. Já mám hlas jako polnice, omlouvám se za to. Pokusím se teda do mikrofonu mluvit potichu. Jsem strašně ráda, že mohu tady promluvit a strašně si toho vážím. A strašně jsem ráda, že už několikátý rok, že třetí rok se setkáváme tady bez těch oficialit, které se teďka jsou v rozhlase, jsou pořád slyšet, až to člověku trošku vadí. A ještě jsem ráda tomu, že konečně zase se uznává Mezinárodní den studentstva. Protože před těmi 80 lety to vlastně už začalo. Začalo to tím, že se rozhodl Hitler zlikvidovat české vysoké školy, zlikvidovat vlastně českou inteligenci. Pravděpodobně to bylo předem všechno naplánované a mělo to ohromný ohlas v celém světě a je to jediný den, který má mezinárodní, který má kořeny v naší zemi. Byla to strašlivá
strašlivá akce, která se setkala s ohromnou solidaritou, protože v roce 1941, tedy dva roky potom, se v Londýně setkali studenti všech protifašistických zemí a dohodli se ten den za mezinárodní vyhlásit jako den boje za demokracii, svobodu a mír. A pro nás, a byl to vlastně i boj za takovou akademickou svobodu a vůbec svobodu vědění, protože přijít na koleje v Praze a v Brně, zatknout 120 studentů, 12 studentů, 9 jich popravit bez soudu, byla věc, na kterou by si snad nedovolil ani středově. No a pokud se týká toho dne studentstva, byl oficiálně v kalendáři celou dobu Československé socialistické a lidové republiky, ale moc se mu nepřálo, protože ze studenty byla vždycky trošku potíž. A bylo to zajímavé, na ty vysoké školy se vybíralo poměrně jaksi tvrdě, se bránilo tomu, aby tam nepřišel nikdo, kdo by neměl. A přesto nakonec ty studenti vždycky dostali tolik vědomostí a byli tak moudrý, že se bouřili. No a před 30 lety, vlastně na výročí 50 let od toho krutého roku 39, se studenti sešli, no a studenti tam manifestovali a byli krutě tím režimem potlačeni, takže to zase celý svět viděl a slyšel. Naši studenti měli mimořádnou a náhodnou situaci, že v Praze byli. A po ty tři dny od 22. 23. 24. byly té nádherné atmosféře přítomní. A tu revoluci přinesli do Meziříčí. Prakticky byli iniciátory toho, že se tady na tomhle místě, že jsme se setkávali. No bohužel Meziříčí a nic ve svůj prospěch moc ani tehdy toho nevyužilo. Ale máme svobodu a musíme si ji bránit. Ono je to velice těžké. Dá pro každého z nás něco jiného. Pro někoho je to radost z probuzení ze 40-letého spánku, pro jiného uctění památky bojovníků za pravdu a demokracii. Pro mě je to pocit, že můžu volně dýchat, svobodně se rozhodovat a jednat. Pocit sounáležitosti s druhými lidmi, pocit naděje. Dnes se tu setkáváme u příležitosti 30-letého výročí sametové revoluce, a většině z nás si žije sametově, což je velký důvod k oslavě. Někdy mám ale pocit, že svoboda a naděje se z našich srdcí vytrácí. Tomu se dá ale snadno předejít malou změnou v našem každodenním životě. Pokud nám něco vadí, řekněme to nahlas, ale zároveň buďme vděční za to, co máme. Mluvme spolu. Navštivme rodiče, přátelé nebo sousedy a udělejme jim radost. Zkoušejme nové věci, vždyť naše město nabízí spoustu možností, jak strávit volný čas. Chodí oslavit 17. listopad a přeju nám všem, aby se nám tady dobře žilo. Společně. Děkuju. Lidství a hlavně vůli k odpuštění, protože všichni děláme ve svých životech chyby, za které bychom se měli umět omluvit. Naše nové demokratické zákony nám ale neumožnily potrestat komunistické pohlaváry, kteří ovlivnili a ovlivňují kvůli svému prospěchu osudy mnoha lidí a rodin. Důvěra v mladou demokracii tak dostala první politickou a lidskou trhlinu. Už 30 let volíme svobodně. Po 4 nebo 6 letech nebo při mimořádných volbách vkládáme často naději v novou politickou stranu, která konečně bude ctít zásady, za které jsme bojovali a za které mnozí položili svůj život anebo čelili perzekucím. Hledáme lidi, politiky,
kterým nejde o osobní blaho, ale chtějí pracovat ve prospěch našeho národa a mají respekt k tradici a k zákonům této země. Znovu hledáme důvěru v představitele naší země, v lidi, kteří nás reprezentují doma i v zahraničí. K pilíři tří barev autora Miroslava Štěpánka, zdejšího rodáka. K objektu, který byl vytvořen ke stému výročí vzniku Československé republiky, symbolu naší demokracie. A já bych chtěla poprosit paní profesorku Kácelovou, aby položila kytici květů na počest právě 30. výročí sametové revoluce. A poprosím o tu kytici. Květiny a svíčky tady v tom pomáčníku. Slyšeli jste mě? Ano! Zcela legitimně bojují politické strany, kde zcela legitimně obchodují firmy, nabízejí ceny, nabízejí možnosti a toho se účastní i lidé, kteří by měli být rozhodčí, kteří by měli být neutrální a zdaleka nejsou. Asi největší problém vidíme, nebo tedy já za sebe, v osobě pana prezidenta, ten by měl být tím moderátorem v okamžiku, kdy se věci zadrhnou, a prokazatelně stojí na straně jednoho hrajícího mužstva. A v tom okamžiku je demokracie, svobodný trh, svoboda, řekněme, velmi, velmi nahnutá. Transportérama, a protože na každé té demonstraci nás vyzývali, aby nás přijelo víc, tak potom to bylo mikrobus, transportéry, osobní auta, až potom autobusy. My jsme jezdili do té Prahy proto, na ty všechny demonstrace, také z toho důvodu, že vždycky měli perfektní program, ale vlastně to byla škola demokracie. Se člověk po těch letech, když si neudělal chvilku na demokracii, vlastně učil, o co vlastně jde. A to hlavní poselství milionu chvílek je to, že na každém z nás záleží. Kupa lidí, když s ním budete mluvit, kteří ještě neví, co mají vlastně, jak mají volit, co si mají myslet, tak se vymlouvá na to, že co oni zmohou. Ale každý z nás má nejen svůj hlas, ale svůj rozum, svůj názor a je potřeba, aby ho ventiloval, komunikoval s druhými, aby projevil ten svůj názor. Samozřejmě v ideálním případě ten člověk by měl mít nějaký rozum, že? A aby to mělo smysl, aby nebořil to, co je, ale budoval. Václavák a pak začali Letné. Zatím děkuji za pozornost. Tolik Jiří Doležal. Klíčové okamžiky, ke kterým se dodnes velmi živě vztahujeme. Představují pro nás historické mezníky a symboly boje za svobodu, za demokracii a za národní svébytnost. Události hrdinného zápasu proti německému nacismu a domácímu komunismu by však podle mého názoru neměly být jen pětně oprašovaným pomníkem,
ale také živým vodítkem našich postojů k dnešku. Tím spíš, že v čele současné vlády stojí někdejší člen KSČ a aktivní spolupracovník komunistické tajné policie. Tím spíš, že dodnes 15% našich domácích spoluobčanů ve svých aktuálních volebních preferencích podporuje nesnášenlivé ideje nacionalismu, socialismu, ne-li přímo národního socialismu. Jako nepřítel demokracie v roce 1939 a 1989 byl poměrně jasný. Dnes trochu tápeme, na jakou stranu se přidat. A já jsem si pro tento dnešní den připravil 3 ukázky, které by nám mohly pomoct v jisté orientaci. 25. listopadu roku 1939, tudíž velmi krátce po uzavření českých vysokých škol. Cituji. Podněcování ze strany neodpovědných živlů, které se chtějí neprávem vydávat za mluvčí českého národa, musí se u každého rozvážného občana setkat jen s jednou reakcí, rázným odmítnutím. Klid a pořádek, toť příkaz vlastenectví opravdu rozumného. Kázeň, důvěra a poslušnost, toť příkaz rozumu a nejvyšších národních zájmů. Musí být ovšem jasno, že dnes každý ručí za celek a že není a nesmí být nikoho, kdo by se odvážil nerozumným činem ohrozit společné blaho. Demonstrací na Národní třídě. Dobový citát nebo prohlášení celozávodního výboru KSČ znělo. Nesouhlasíme se stávkami. Jsme pro dialog, ale ne pro otevřenou konfrontaci. Celozávodní výbor rozhodně odsuzuje provokace, jejímž cílem není zlepšení života lidí a demokratizace společnosti, ale společenský chaos. Jediná správná cesta je pracovat, využívat pracovní doby ke studiu a práci. Ke své práci potřebujeme především klid a dobré politické klima. Demonstrace milionu chvílek na Letné. Mnoho lidí by rádo vidělo nějaký konflikt. Potřebujeme už klid. Máme mraky úkolů. Musíme pracovat a nezdržovat se politikařením. Ale teď vážně. Možná vás trochu překvapilo, do jaké míry jsou si ty úryvky podobné, včetně jejich rétoriky. A navzdory tomu, že všechny 3 úryvky vznikly ve zcela jiné historické době a za zcela jiných historických souvislostí. Mají však společné to, že jsou dílem vládnoucí moci. A to vládnoucí moci, která se chce udržet ve svých pozicích a udržet svůj rozhodující společenský vliv. Všimněme si, že vládnoucí garnitura k tomu na obranu svých pozic využívá a neváhá se zaklínat tak líbivými pojmy, jako je zdravý rozum, dialog, práce pro společnost, národní zájmy nebo dokonce veřejné blaho. Tak krásný je vzduch, respektive náměšť od Jaroslava Hudky v originálním podání a my si ji teď poslechneme a společně zaspíváme ve stejně hezkém, nicméně ne úplně originálním, ale velmi pohledném, blondětém podání.
našimi demonstrátmi teď a tady. Neméně. Ano, musím se zaslouží. Nejméně však chceme poděkovat i těm, kteří tehdy nedemonstrovali, ať už z jakýchkoliv důvodů, ale demonstrují teď. A je úplně jedno, jestli vám je 6, 60, jestli demonstrujete poprvé nebo po desáté. Rozhodující je, že jste tady. Mé speciální poděkování směřuje ke všem přítomným učitelům. Děkuji vám, že berete svoji roli zodpovědně a že jste našim sourozencům, dětem, vnoučatům výbornými vzory, které je hodné následovat. Všem poblahopřát, že jsme tady. Možná si to někdy neuvědomujeme a bylo to již řečeno mými předřečníky a zdůrazněno, ale tím, že demonstrujeme, se stáváme skutečnou oporou demokracie, svobody, právního státu, tedy toho všeho, co se Andrej Babiš a Miloš Zeman snaží rozvrátit. Existuje proti tomu ale lék? Můžeme zastavit rozmělnění či rozvrácení demokracie a právního státu? Na touto otázku jsem se společně asi s 20 kolegy, právníky a studenty práv zamýšlela před 14 dny. Dospěli jsme k smutnému závěru, že právní prostředky jsou poněkud omezené. A to proto, že spousta činů Andreje Babiše i Miloše Zemana jsou sice eticky nepřijatelné, morálně zavrženíhodné, ale stále se pohybují jaksi v rámci zákonu nebo na jejich hraně. A i ty skutky, které jsou již za hranou zákona, či jsou dokonce protiústavní, jsou často těžko postižitelné naším právním systémem, protože se jedná o mocné osoby v podobě premiéra země, prezidenta země, kteří mají imunitu a tak dále. Takže ten proces vymáhání práva je často velice komplikovaný. Nabízí se tak otázka, zda neexistuje jiný prostředek. A velice mě překvapilo, že mý kolegové byli zcela rezignovaní a říkali, jedinec nezmůže nic. Jedinec nemůže nic změnit. S tím jsem nemohla souhlasit a jsem velice ráda, že jak vidím, v tom nejsem sama. Protože tím, že tady jste, vyslovujete svůj nesouhlas s tou myšlenkou, že jedinec nic změnit nemůže. Samozřejmě, že může. Demonstrace, manifestace, petice, to všechno začíná u jedince. Každý z nás, který se rozhodne jít na demonstraci, podepsat petici, něco mění a skutečně změnit může. Chtěla bych jako důkaz této myšlenky připomenout příběh Zdeňka Ondráčka, na kterého si jistě ještě vzpomínáte, konec konců se i teď objevuje v jiných konotacích v médiích. Chtěla bych připomenout události března 2018, kdy byl Zdeněk Ondráček, poslanec KSČM, zvolen předsedou GIBSu, Generální inspekce bezpečnostních sborů. Zdeněk Ondráček byl za minulého režimu součástí veřejné bezpečnosti, tedy aktivně a velice brutálním způsobem v podobě bití a mlácení demonstrantů, kteří si přáli změnu režimu, bránil nástupu nového demokratického režimu. Bylo tak pro mnohé z nás nepřijatelné, aby taková osoba byla ředitelem GIBSu. Proto jsme vyšli do ulic. A co se stalo? Zdeněk Ondráček odstoupil. Samozřejmě řekl, že neodstupuje kvůli pár křiklounům na ulicích, že pouze vyhodnotil bezpečnostní situaci sebe a své rodiny. Ale z chronologické i logické návaznosti je jasné, že ustoupil. Že ustoupil demonstrujícím, pokojně demonstrujícím, pro něž bylo naprosto nepřijatelné, aby taková osoba, morálně zdiskreditovaná, byla zastávala takovou tu veřejnou pozici. Tady vlastně u Jupiter klubu bylo to centrum, ta jakási tribuna na dvou rozvyklaných židlích. A oni řekli, jasně, kluci, pojďte zaspějte, to bude perfektní. No a když jsme vylezli na ty židla, které se strašně chvěly, a viděli jsme ten několika tisícihlavý dav, tak se nám rozklepala kolena a totálně jsme tu písničku zkazili. A my bychom si dnes chtěli vykonat reparát po 30 letech a z toho traumatu se vyspívat. Vítě, prosím tě, pojď za mnou. Prosím, potlesk pro mého kamaráda Vítu Ráčka. Potěšíme
že se potěšíme společně. Text je jednoduchý. Věřím, že zvítězí, co zvítězit má. Pravda zvítězí, není se čeho bát. Já si myslím, že to je relativně jednoduché, opravdu 8 slov. No a my jsme se domluvili tak, že já nebudu hrát na kytaru, abych to nezmrvil, a víceméně celý to odspívá Eman. Takže já jsem jenom stafáš a předpokládám, že na druhý pokus se nám to dneska uspodaří. Tak přátelé, držte nám palce. Věřím, že zvítězí, co zvítězit má. A teď všichni. Věřím, že zvítězí, co zvítězit má. Pravda zvítězí, není se čeho bát. Pravda zvítězí, není se čeho bát. A ještě jednou. Věřím, že zvítězí, co zvítězit má. Věřím, že zvítězí, co zvítězit má. Pravda zvítězí, není se čeho bát. Pravda zvítězí, není se čeho bát. A rádi bychom vám řekli pár slov. Já bych vám nejprve ráda poděkovala, jednak za to, že jste teď tady, a jednak také za to, že mnozí z vás se účastnili akcí před 30 lety a nesou svůj malý lví podíl na tom, že tu teď můžu stát já. Jak asi vidíte, i když je tma, já jsem se narodila stejně jako my všichni, už za demokracie, a socialismus si nepamatuji. Samozřejmě je krásné nezažít nesvobodu. Na stranu druhou je ale zapotřebí, abych stále měla po ruce někoho, kdo mě bude připomínat, že to není samozřejmost, jak jsem zvyklá. Někoho, kdo zažil i léta totalitní. Víte, my si sice můžeme spoustu informací vyhledat, přečíst, naučit se data z paměti, ale autentické svědectví někoho blízkého má vždycky takový speciální váhu. Proto prosím, mluvte s námi o minulosti. Čím častěji, tím lépe. Jen totiž snížíte počet těch, kteří neví co, kdy, kde a proč byla sametová revoluce. Teď ještě jedna věc, kterou bych vám chtěla sdělit. Jsem nesmírně vděčná za to, že s námi o těchto věcech často mluví i ve škole. Já vím, za minulého režimu se o politice taky ve škole mluvilo, ale asi v dost jiné formě, než je to teď. My tady máme to štěstí na skvělé vyučující, kteří k vysvětlování souvislostí nepoužívají monology a nespou nám nějakou univerzální pravdu. Namísto nich používají dialogy a my studenti tak můžeme vyjádřit vlastní názor. Ne nějaký z paměti naučený a očekávaný. Protože tenkrát začala ta revoluce a pro mě to byla úžasná záležitost, protože vlastně po dvou letech, co jsem tady působil, 87 až 89, tak pak přišla revoluce a já jsem vylez tady na tu kašnu s pomocí pana Svatopluka z Salaše, a on je tady schovaný a já ho sem chci zavolat, který to tady vlastně všechno začal. On tady začal tak jako pozvolna svolávat ke kašně a pak ten pátek 24. jsem se vydrápal na tu kašnu a měl jsem tady nějakou řeč a dostal jsem se do Občanského fóra. A vlastně já s tou generální stávkou mám taky problém, ale nesložil jsem píseň. Já jsem vlastně dodnes o tom přemýšlím a vy jste to tady natáhli, tak já to řeknu. Vlastně už toho 24. listopadu 89 bylo jasné, že pomalu tak jako ten režim couvá i tady. Tam v tom baráku už začínali cítit, že to máslo na hlavě mají, a tak už se tak jako začínalo vycházet vstříc a firmy udělali volno pro lidi. Takže se sem sešlo hodně lidí a dojem z té generální stávky byl pro mě hrozně rozpačitý. Takový jako pojďme to smíchat všechno dohromady. Trochu socialismu tam hodíme, trochu kapitalismu,
trochu společného vlastnictví, trochu privátního vlastnictví a zamícháme to jak kočička s pejskem a ono to bude. Jo, něco podobného třeba říkal tehdejší premiér Adamec na té stávce, nebo jo, stávce na Letné, jako není možné 2 hodiny demonstrovat, stačí 2 minuty a zase se vracíme, Vežďásu to vyjádřili taky, jak jsme slyšeli. A mně se zdá, že se to s námi táhne tohle. Taková jako nechuť, dobrá, minulost nějaká byla, ale skončila a pojďme se od ní oddělit. A teď vám řeknu jeden příběh, protože jsem farář, já to neumím jinak, nezlobte se. Když Izrael táhl z Egypta, 40 let táhli tou pouští a byla tam spousta lidí, kteří načuchli otroctví a vzpomínali na to, jak to otroctví bylo, že tam nakonec měli to maso a zapomněli na tu dřinu a na to, jak je ponižovali a jak je mlátili. Takže pak tam začali říkat, že by šli klidně zpátky a došli na hranice té svobodné země a dovnitř nesměli vstoupit ti infikovaní. To znamená, to by se týkalo i mě, protože já jsem 36 let žil socialismu. Nesměli tam vstoupit a vstoupí tam jen ti neinfikovaní. Ti mladí, vaši studenti vstoupí do nové země a udělají tam správnou atmosféru a dobu. A třeba i poprosme o odpuštění, že jsme pro ně byli špatným příkladem, protože jsme se báli. A nechme to být. A staňme se těmi dětmi svobody, kteří budou každý nový den vlastně začínat s vděčností, že ta svoboda trvala a že, tak jak už bylo řečeno, to nemá cenu opakovat, že zkrátka je to na nás, jak si vlastně ten den prožijeme, jak ho naplníme a jak budeme ostražití na to, aby kde který alkoholík nebo lhář, aby nás neoblbnul. A to, co jsem dneska slyšel, já jsem to neslyšel vlastně, já jsem nemohl to slyšet. Včera vlastně po té demonstraci na Letné se náš pan premiér ozval, že teda budete překvapeni, co vám dneska řeknu. Tak já jsem slyšel, že prý teda jako oslavil všechny ty, co u Občanského fóra byli a vzpomněl vděčně na Václava Havla a přiznal, že teda je mu líto to, že vstoupil do KSČ. Takhle jsem to nemyslel, jo, to vyznání, to je na oko. To udělal před premiéry V4 nebo V5 nebo koho všeho, zkrátka udělal dojem, protože doufá, že na to skočíme. Ono to chce hlubší reflexy, čin pokání a potom činy, které ukáží, že se z toho pokání povznesl. To bohužel od Andreje Babiše nečekám. Je mi to líto, ale já jsem s ním mluvil jednou a to máte dojem, že se vám do očí šklebí, nebo že vás má za blbce, nebo za chudáka, protože jeho miliardám samozřejmě málo kdo dokáže konkurovat, ale ten pocit byl hrozně nepříjemný jednání. A já mám dojem, že jemu ta reflexe, sebereflexe, chybí. O to víc jsem rád, že milionům chvilek nechybí, protože včera na té Letné jsem si, to bylo až dojemné, že tam přijde třeba i 300 tisíc lidí a pak vám ve zprávách policajti řeknou, no žádný incident. Oni, a mně se dokonce líbilo to, že vlastně ani my jako ti demonstranti jsme se neuchýlili k takovým těm někdejším pokřikům Babiše do koše a já nevím co všecko, protože se to celé posunulo. A já mám takový dojem, že to je přesně ta cesta, jak porazit i ty komunisty, kteří pořád jsou v té vládě. Velké meziříčí a vlastně jsem vám všem vděčen, protože vlastně ve Velké meziříčí jsme s manželkou prožili hezká léta, 12 let a teď vlastně od pátku tady po různých školách a institucích můžeme šmejdit, tak díky za pozvání a za tu připomínku. A
ať je vám tady moc hezky a nebojte se. Nebude to tak, že by se to vrátilo. Protože je spousta lidí, kteří to nedovolí. A s radostí zpíval jeho oblíbenou písničku Ach, synku, synku. Leč nad Evropou se začaly stahovat mraky nacistické hrozby a po mnichovské zradě zmizely veškeré naděje. Po okupaci v březnu 1939 vznikla řada odbojových organizací a někteří odcházeli bojovat do zahraničí. 1989 a v zápětí na prknech pražských divadel. Studenti a herci se zasloužili o rozšíření informací o pražských událostech po celé zemi. Touha lidí po svobodě se rozhořela naplno. Společnost se sjednotila. Došlo k nekrvavé změně režimu. Bez listopadu 1939 by nebylo listopadu 1989. Jak jste si jistě všimli, v předsálí je připravená výstava dobových dokumentů, za které děkujeme zdejšímu muzeu a pobočce státního okresního archivu. Synku, synku, doma první Československé republiky a dali všem jasně najevo, že nesouhlasí s německou okupací a nacistickým terorem. Mnozí za tento čin zaplatili životem a krutým vězením. Našemu národu ale tehdy dodali tolik potřebnou odvahu a naději. Když Češi a Slováci začali v listopadu 1989 svrhávat komunistický režim, měli jsme také naději. Naději, že naše země má navíc, že dokážeme překonat strnulost a zaostávání, získávat svobodu, demokracii a taky šanci na prosperitu. I tehdy to bylo správné rozhodnutí. I když jsme během 30 let prošli těžkým obdobím transformace, které bohužel pro příliš mnoho lidí znamenalo velkou sociální nejistotu, i když nově vytvořený demokratický stát nedokázal naplnit všechny naděje občanů, které měli v listopadu 1989, posunuli jsme
posunuli jsme osud země správným směrem. Vrátili jsme se do Evropy a uvolnili obrovské množství pozitivní energie národa, který získal šanci být znovu úspěšný. Děkuji vám všem, kteří jste si dnes našli čas k připomenutí 17. listopadu. Věřím, že stejně jako já jste hrdina jeho odkaz i na hodnoty, které symboluje. Lety, ale jako celkově se události toho listopadu a vůbec druhé světové války strašně moc zajímám. Vy, co jste v tom stáří asi co já, nebo o něco mladší, takže víte, co to ta druhá světová válka byla. Já, když se mluví o svobodě a nesvobodě, tak já ty svobodu a nesvobodu rozděluju na do 45. roku, kdy jsem byla malý děcko a když jsem si prožila ve 42. jaksi prohlídky v souvislosti s Heidrichiádou doma, nebyla to žádná sranda, nezapomenu na to nikdy. Existuje, protože dneska už tam máme Kauf, ale na tom vrátnici, zasedačce, študáci a Kácelova nás informovali o tom, jak to v Praze vypadá. To je první vzpomínka. Druhá vzpomínka se týká generální stávky, která byla vyhlášena na pondělí 27. 24. 17. a 27. 24. A pak byla generální stávka a to už se v Kablovce tak formovalo občanské fórum s tím, že Lavický by mohl jít pro cpat se do závodního rozhlasu, to bylo problém velký. A měl jsem tu odvahu vyzývat zaměstnance Kablo, aby šli v poledne ve 12 hodin stávkovat na náměstí. Samozřejmě podmínka byla, že ten výpadek ve výrobě bude intenzitou, vyšší intenzitou práce, bude nahrazen. Kteří se mnou se dávali v jedné kanceláři, případně u jednoho stolu na obědě, by ten samopál, který měli na prasách, obrátili proti kolegům. Na otázku nemám odpověď, jsem rád, že se nikdy taková situace nestala. A my jsme taky rádi, že revoluce byla sametová, nebo jak říkají na Slovensku, něžná. Děkuju vám za příspěvek. Ještě jsem, jestli ještě můžu, nezdržím vás moc. Musím vzpomenout ještě na jednu důležitou věc. Od asi tak prosince 89, kromě občanského fóra, taky se utvořil na radnici takzvaný kulatý stůl. K tomu kulatému stolu chodili zástupci jednotlivých politických stran, které v té době ve Velké Meziříčí byly. To byla strana socialistická, sociální demokratie, možná strana zelená, komunisti dokonce tam chodili a chodili jsme tam jako zástupce občanského fóra. A musím tady jako veřejně říct, nevím, Jirko Zelničku, seš tady? Nevidím. Jirka Zelniček tady byl, v té době dělal tajemníka. Jirka Zelničku psal pro všechny účastníky toho kulatého stolu zápisy. A ještě na jednu věc vzpomenu, byl konec března a předseda Městského národního výboru, protože takrát ta funkce taková nebyla, tak se to nazývalo, a místopředsedkyně Městského národního výboru a tajemník, to byl ten Jirka Zelničku, nám na kulatém stolu položili takhle klíč od radnice a řekli nám, zítra je sobota, v 9 hodin jsou svatby,
a dělejte si s tím, co chcete. A takže pátek se zhánělo, kdože bude dělat v sobotu svatby, a nakonec teda to dospělo k závěru, že předsedovat v té době v březnu roku 90 šel inženýr Stanislav Krejčí, místopředsedou se stal inženýr Jirka Trápela a tajemníkem se stala doktorka Kopecká Drahomíra. Nestínil mikrofon, kde jsem musel zapínat. Hezký večer. Než se dostanu k tomu, k té pozitivní deviaci, tak osobní věc tady k tomu, je teda strašné se vidět na plátně. Ale byli jste hezcí, kluci. Je to opravdu smutný. A potom jedna věc, dneska jsem si udělal s kamarádem Vítěho Ráčkem, který tam byl, reparát, protože pokud jste trošinku poslouchali tu naivní písničku, kterou jsme tehdy ale mysleli upřímně, kterou jsme si vymysleli během 10 minut na schodech na gymnáziu. A když jsme přišli k organizátorům a řekli jsme, že pro ně máme revoluční píseň, řekl, jasně, pojďte, zaspíváte, to bude super. Tak jsme to tam ale úplně zvorali. Taky jste možná viděli při těch záběrech do davu, jak ti lidé různě tak jako v rozpacích klopili oči, schovávali se za deštníky. 30 let jsem to v sobě nosil a dneska jsme na náměstí s milionem chvílek složili reparát. Bylo to bez chyby. Takže za to jsem moc rád. No a teď tedy k té deviaci začnu, pozitivní deviaci. Začnu příběhem zpátku ve škole, když jsem s dětmi byl ve třídě, tak učím prvňáčky letos, přišli za mnou dva, Adam a Matěj. A Adam říká, pane učiteli, on říkal, a on říkal, já jsem neříkal, říkal jsi to, on říkal, říkám, no co ti říkal, on říkal, že jsem inteligent. To je skutečně pravda. Tak jsem vyprskl stejně jako vy a říkám, no ale to je pochvala. A on, aha. A tak byl strašně rád, že to je pochvala, a ten druhý byl rád, že neudělal průšvih. A já o tom mluvím, protože po 30 letech je vzdělání a označení inteligent ostuda. To jsou ti lepší lidi. To je ta inteligence. To je ta pražská kavárna. To jsou ti lidi, co neví nic o životě. Snažím se dětem říkat, že je dobré být vzdělaný. Že to není ostuda. Že zdravý selský rozum je fajn, ale bez gruntu, bez toho vzdělání, prostě může a nemusí fungovat. Snažím se, protože jsem založený spíš jakoby personalista, že mi jde o jednotlivce než o skupinu, tak se snažím ty děti a i lidi okolo sebe mět k tomu, nebo aby se vedle mě cítili být sami sebou, aby se nebáli být sami sebou, aby se nebáli dělat chyby, aby se nebáli za ty chyby omluvit, že to není slabost splést se, to prostě je normální. Snažím se jim říkat, že láska je prostě krásná a dobrá. Přece v každé rodině musí být láska. Říkám jim, že by se nemělo lhát, že by děti měly spolupracovat, že by si neměly nadávat, že by se neměly být. Snažím se svým dětem a lidem okolo sebe říkat, o čem čtu, o čem přemýšlím, co mě trápí, dávat jim ze sebe. Ne fráze, ale to, co já jsem. Tak takovou atmosféru se snažím třeba vytvořit v té třídě, snažím se o to v rodině, snažím se o to mezi svými přáteli a u řady lidí sklízím za to posměch, protože to je samozřejmě naivní, co ty blbečku ve škole s dětma nám, velkým a silným lidem, chceš říkat. No. Za těch několik dní, protože bylo to místy dojemné. Já jsem, abych teda rekapituloval, co jsem tady udělal, tak jsem byl v pátek na setkání s gymnaziálními studenty, napřed s mladšími, pak staršími.
Tam to vypadalo vždycky tak, že paní profesorka pustila film a pak jsem tam, jsme si tam povídali a oni se ptali a bylo to moc zajímavé, jako ta mladá generace, jak reaguje, na co jí zajímá, jak se vrací k tomu událostem, vlastně, které vůbec nezažili. A potom odpoledne nebo na večer jsme v Husově domě něco rekapitulovali. Včera jsem se vrátil do Prahy a byl jsem na té Letné. Dneska dopoledne jsem sloužil jako farář pod Říbem a teď zase besedy tady. A zítra ještě z deváťáky a osmáky ze Sokolovské základní školy mám absolvovat. A víte, říkám to proto, abych tak jako řekl, v čem se pohybuju takovou dobu. Jo, co vlastně docela intenzivně se pořád vrací to téma listopad 89, co to znamená, co s tím a tak dále. Na jednu stranu nevím už, co jsem kde říkal, takže to je můj problém. Na druhou stranu nevím, co bych měl říct, protože už toho zaznělo hodně. Tak bych chtěl říct, že Velké Meziříčí je pro mě moc hezká štace. Zážitek, minulost, vzpomínka. My jsme tady žili 12 let, předtím jsem tady ještě vyrůstal s mými rodiči chvilku. Rádi vzpomínáme a rádi se sem vracíme. Proto jsme přijeli. Stejně to má i moje manželka a moje rodina. Protože děti, pro ně je Velké Meziříčí důležité. Tak to znamená, že vlastně na vás vzpomeneme, i když jenom tady přefrčíme po mostě a valíme dál, tak se aspoň tak jako rozhlídneme a připomeneme si. A tak vám chci popřát, a to je teda to poselství teď, po dlouhém úvodu, chci vám popřát, aby se vám tady moc hezky žilo v takovém snažení se, protože vlastně to je specifická situace města, které si nehraje na doví, jaké velkoměsto a je obklopené tolika obcemi a vlastně tvoří takový celek. Takže aby se vám tady opravdu svorně a dobře žilo, abyste nějaké rozdělení společnosti, které samozřejmě je a vím, že je i tady, tak abyste ho s chutí, s odvahou a vzájemným respektem překonávali, povznášeli se nad to, protože opravdu jako je to škoda ten svůj život utrápit tím, že něco mám proti někomu. Když něco takového existuje, tak samozřejmě existují spousta různých metod a způsobů, jak to odstranit, jak to vyřešit, jak to vylepšit. Takže vám přeji pěkný podzim, pěkný advent, pěkné Vánoce, pěkný nový rok, Velikonoce a celý rok 2020. A opravdu není to tak zlé, jak mnozí škarohlídi říkají. A zároveň situace není tak úspěšná, jak jiný člověk říká. Je to normální situace lidského života, ve kterém pořád je co napravovat a ve kterém je celá řada věcí, nad kterými si nemusíme zoufat. Takže žijte pěkně, pěkný večer a ještě jednou děkuju za tu příležitost setkat se s vámi všem.
Yeah.